Ahoj lidičky, teď jsem zpátky v Pinnacle 24 a chtěl bych ukázat, jak projekt uložit do formy svazku. Teď máme na ose sestříhaný projekt a máme tady několik videí. Vidíme 1, 2, 3, 4, 5, asi 5 videí, jeden titulek, jeden přechod. Když budete mít takhle vytvořený projekt svůj, sestříhaný nějaký video, tak jde uložit tento projekt jako svazek. Takže tady máme uložit jakoby svazek, takže můžeme napsat pokus svazek a uloží nám to do souboru, který obsahuje všechny tyto videa. Takže titulek, přechod a prostě všechny videa, co tady jsou. Můžeme se podívat na jakou velikost, takže pokus svazek MOVI 436 MB. S tím, že vlastně tenhle ten soubor můžu komukoliv poslat a ten by mohl zkusit pokračovat v tom střihu nebo zkusit renderovat nebo cokoliv jiného. Teď si to ukážeme, jak to vypadá. Hlavně to najdeme mezi projekty, balíček projektů a tady máme pokus svazek MOVI. Takže zde máme ten soubor. Když my ho zkusíme dát na osu, tak vidíte, že to nefunguje. Máme tam zákazovou značku, že to prostě nefunguje. Tak my musíme tento soubor rozbalit a to uděláme tak, buď to na to klikneme, nebo zmáčkneme pravé tlačítko a tady rozbalit balíček projektů. Tady to napíše cestu, již existuje, chcete ji přepsat, kam ano, už jsem to zkoušel. A tady se nám to ukáže. A máme tady pokus svazek MOVI, tak to je ono, to je ten soubor, takže ho můžu vložit na osu. A vidíte, dílku má stejnou a když tohle to zakážu, tak se nám to bude chovat úplně, tady jsem to s tím hnul, to jsem nechtěl. Teď to můžu posovat a bude se nám to měnit přesně podle toho originálu. Takže ten originál můžeme smazat. A teď už tady máme tento svazek. Tento svazek lze i upravovat. Buď to si ho tady sestříháte, takže ho můžete fiknout žiletkou. Můžete ho fiknout žiletkou. Ale to není úplně ono. Můžeme se dostat až do klasické sestříhané verze, co jsme měli minule vidět. Takže do toho se dostaneme, když zmáčkneme prvé tlačítko a otevřít ve vnořeném editoru. Takže to se nám vlastně otevře nové okno a tady můžeme všechno možné zase zpátky upravovat. Tak to je jedna možnost. Pokud už jsme s tím sestříháným, tak zmáčkneme OK. A ono se nám to uloží a tohleto vnořené okno se nám uzavře. A nebo na tento projekt klikneme klasicky levým tlačítkem a objeví se nám tady záložka. A zde můžeme opět cokoliv změnit. Ale funguje to jakoby online. Když já si ten titulek tady natáhnu třeba na celý video a přecvaknu se na toto, tak vlastně uvidím tu záložku online. Zase se vrátím zpátky a prostě jakoukoliv tuto změnu můžete udělat a ono se to online upraví. Jen to občas malinko díl trvá. Tak vidíme, že ten titulek se nám už změnil a je jenom na začátku. Tak tento způsob lze využít na rozdělení svého projektu třeba na tři díly,
Takže postupně si ty tři díly sestříháte a pak je spojíte dokupy. Takže pokud se vám toto video líbilo, dejte mu like, můžete se stát odběratelem mého YouTube kanálu a chci poděkovat všem, co mě podpořili pomocí QR kódu. Díky všem, mějte se fajn, naschle.